Dr. Bares Award je prestižní mezinárodní ocenění za experimentální nebo klinické práce v oboru gastroenterologie a hepatologie, které ve dvouletých cyklech uděluje farmaceutická společnost Promed CS. Prestiž soutěže i počet zúčastněných týmů postupně roste. Zatímco v roce 1994 se do soutěže zapojili účastníci z 5 zemí, v roce 2013 už byla soutěž vypsána pro 17 států. Také hodnotící komisi tvoří tým odborníků z více zemí. Poslat práci může každý, který sám zhodnotí, že ta jeho činnost je k něčemu, že to něco nového přináší. Není to opakování toho, co už jiní vynalezli. Součástí ceny je finanční odměna, kterou většina účastníků opět používá na svoji další vědeckou práci. Dostáváme práce z různých pracovišť a také v různé hodnotě. Ale v každém případě je to přínosem, že mladí lidé se snaží něco publikovat a nebojí se to poslat do soutěže. Na etapě už mezinárodního konkursu, mezinárodních ocenek, možno bylo vidět, že nacionální experti velmi dobře pracovali a vybrali v svých zemích nejbolje vážné práce. I proto takým vysokým okazalse úroveň konkursu. Soutěž se od roku 2005 nazývá po Rudolfu Baresovi, který ji založil. V této tradici pokračuje jeho syn Tomáš Bares, nynější generální ředitel a majitel společnosti Promed CS, kterému stejnou měrou záleží na pokroku v oboru gastroenterologie a hepatologie. Odborná komise musí vzít při hodnocení v úvahu spoustu parametrů. Které to jsou? Pracnost věcí, novátorství, provedení a pravděpodobný efekt pro gastroenterologii nebo hepatologii v budoucnosti. Největší odměnou za trpělivou mravenčí práci jsou pro jednotlivé lékaře a jejich výzkumné týmy samozřejmě vděční a uzdravení pacienti. Na druhou stranu ale dokáže potěšit uznání akademické obce. Já už sebe splánovala, že moji učeníky, i nejen moji učeníky, получат информацию о конкурсе. И через два года, я надеюсь, займут одно из призовых мест. Мы будем стараться.